Dobrý večer. Vy už jste mě tady asi párkrát viděli proletět, tak jako to ke každému představení patří. Dobrý večer. A 22. Já vás na ní vítám všechny. A chci říct, že dneska je to zase jiné. A zase jiné v tom, že tohle představení je jiné v tom, že to nejste kvůli nám, ale kvůli sobě. A to brzo pochopíte. Za to nemůžu já, ale pan Exupéry. Napsal krásnou, já tomu říkám pohádku, nikdo s tím nesouhlasí, že to je pohádka. Já říkám, že jsme na pohádce, vy si to pojmenujte tak, jako chcete. A hlavně si to užívejte. Nemyslete vůbec na nic, poslouchejte, koukejte se. Je to Art 22, je to další Art 22. Byl v lednu, v únoru, v březnu, v dubnu, v květnu, teď je červen. Každý měsíc se tato akce opakuje, vždycky 22. dne v měsíci a vždycky máme nějakého hosta. A dnešním hostem je velmi vážený host a je to naše patronka Nataša Novotná. Sedí tam někde u skály. A tam, ano, opravdu u skály. Děkuju. Je tady s námi a třeba nám něco na konci řekne. A pak už bych chtěla říct jenom jedno jediné. Platí to, co jsem řekla. Jestliže si chcete vzít tu svoji židli, tak to není jenom, jak už se to tady říká. Prostě si ji vemte, odneste si ji někam jinam, protože už je vaše. Musíte si ji pouze potom najít po přestávce a sedět tam, kde je vám příjemně. A napadlo mě taková jedna věc. A napadlo mě to ještě předtím, než jsem potkala jednu paní. Děje se tu spoustu věcí, spoustu příprav. Myslím, že to není netřeba připomínat. Nebo třeba připomínat. A potkala jsem tu jednu paní učitelku, která mě učila na základní škole. Ne základní umělecké, ale na základní škole. Učila mě matematiku. Určitě ví, která to je, protože mi dneska pozdravila a opravdu nevím, co tady dělá, ale jsem strašně ráda, že se dozvěděla, že tady může být. A ona mi vždycky říkala, musíš tu matematiku. Ne to lyžování, ten tanec, musíš i tu matematiku. A já děkuji, že tady jste. Protože mě někdy napadlo právě zrovna v tom roce, kdy jste mě učila, že bych mohla někdy udělat představení Malý princ. A já opravdu bych chtěla vědět, jak jste se o tom představení dozvěděla. Je to paní Synovrábková, která tady někde je. A ona je na představení, které mě napadlo. Ona je tady u mě. V páté třídě mě napadlo, že bych chtěla udělat představení Malý princ. Nekecám. A dneska tady jsme. A samozřejmě, že nestačí v životě myšlenka. Je to krásné říct si, udělám si někdy představení. Potřebujete k tomu i ty ostatní. A nejenom ty, co jsou na jevišti, ale ti, co jdou do toho s váma, což je rodina, která to pochopí, že nejste od rána do večera doma. Že tady musíte být, aby tohle jsme mohli vidět. A je to i člověk další, který se ono do toho šel a nepochyboval. Je to tam nahoře Dorota Přilaská a zapleskejme jí, prosím. A je to spoustu dalších. Ale když chcete dělat velké věci, tak to nejde úplně. Být tom sám. Když jsme tady společně, pojďme si to užít. Od začátku do konce. Ale bude tam přestávka. Užijte se to.
lampy musíme dobře chránit. Stačí závan větru a lampa zhasne. Když mi bylo 6 let, viděl jsem jednou nádherný obrázek v knize o pralese, která se jmenovala Příběhy ze života. Na obrázku byl Hroznýš, jak políká šelmu. V knížce stálo: Hroznýši svou kořist nežvíkají, políkají ji celou. Potom se nemohou ani hnout a celého půl roku spí a tráví. Hodně jsem tehdy přemýšlel o dobrodružstvích v džungli a také mně se podařilo nakreslit pastelkou první kresbu. Ukázal jsem své veledílo dospělým a ptal jsem se jich, nahání-li jim má kresba strach. Odpověděli mi, proč by klobouk naháněl strach. Ale on to nebyl klobouk. Byl to Hroznýš, jak zažívá slona. Nakreslil jsem tedy vnitřek Hroznýše, aby to dospělí pochopili. Oni totiž potřebují vždycky nějaká vysvětlení. Dospělí mi však poradili, abych nechal toho kreslení otevřených a zavřených Hroznýšů a zajímal se raději o zeměpis, dějepis, počty a mluvnici. Tak se stalo, že jsem se v 6 letech vzdal skvělé malířské kariéry. Dospělí sami nikdy nic nechápou a děti to hrozně unavuje stále a stále jim něco vysvětlovat. Musel jsem si tedy vybrat jiné povolání a naučil jsem se řídit letadlo. Tak jsem žil sám a neměl jsem nikoho, s kým bych si mohl opravdu popovídat. Tu jsem jednou před 6 lety v poušti na Sahaře porouchal motor. Něco se mě polámalo. A poněvadž jsem neměl sebou mechanika ani cestující, chtěl jsem se do té nesnadné opravy pustit sám. Byla to pro mě otázka života nebo smrti. Měl jsem pitnou vodu sotva na týden. První večer jsem tedy usnul v písku na 1000 mil od jakékoliv obydlené končiny. Byl jsem opuštěnější než trosečník na voru uprostřed oceánu. Dovedete si proto představit, jaké bylo mé překvapení, když mě na úsvitě probudil zvláštní hlásek. Prosím pěkně, nakresli mi beránka. Cože? Nakresli mi beránka. Vyskočil jsem, jako by do mne hrom uhodil. Dobře jsem si protřel oči. Pozorně jsem se podíval a spatřil jsem prazvláštního človíčka, který si mě vážně prohlížel. Udiveně jsem se díval na ten zjev. Považte jen, že jsem byl na 1000 mil od jakéhokoliv obydleného kraje. A můj človíček nevypadal, jako by zabloudil, ani jako by byl na smrt unavený, nebo vyhladovělý, polomrtvý žízní, nebo na smrt vylekán. Vůbec nevypadal jako dítě ztracené v poušti, na 1000 mil od nějakého obydleného kraje. Když jsem konečně byl schopen promluvit, řekl jsem mu, ale co tu děláš? A tu mi docela tiše, jako něco nesmírně vážného, opakoval. Prosím pěkně, nakresli mi beránka. Když stojíme před příliš velkou záhadou, neodvážíme se neuposlechnout. Ačkoliv se mi to zdálo zde, na 1000 mil ode všech obydlených míst a v nebezpečí smrti nesmyslné, vytáhl jsem z kapsy list papíru a plnicí pero.
Poněvadž jsem nikdy nekreslil beránka, nakreslil jsem mu jednu z těch dvou kreseb, které jsem uměl. Obrázek zavřeného hroznýše. A úžasl jsem, když jsem slyšel, jak mi ten človíček povídá. Ale ne, já nechci slona v hroznýši. Hroznýš je moc nebezpečný a slon zabere hodně místa. U mne doma je všechno malinké. Potřebuji beránka. Nakresli mi beránka. Tak jsem tedy kreslil. Díval se pozorně a pak řekl, ne, tenhle je už moc nemocný, udělej mi jiného. Nakreslil jsem obrázek. Můj přítel se mile schovývavě usmál. Ale podívej se, to není beránek, to je berán, má rohy. Tak jsem kresbu znovu předělal. Oni však zase odmítli jako ty předcházející. Ten je moc starý, já chci takového, aby dlouho žil. To je bedínka. Beránek, kterého chceš, je uvnitř. Ale byl jsem velice překvapen, když se obličej mého malého soudce rozzářil. Právě tak jsem to chtěl. Myslíš, že ten beránek bude potřebovat hodně trávy? Proč? Protože u mne doma je všechno malinké. Jistě, to postačí. Dal jsem ti docela malého beránka. No, není tak docela malý. Je, podívej, on usnul. A tak jsem se seznámil s malým princem. Právě jsem se probudila. Promiňte, prosím, jsem ještě celá rozcuchaná. Malý princ nemohl v té chvíli skrýt svůj obdiv. Jak jste krásná. Že ano, odpověděla tiše květina. A přišla jsem na svět zároveň se sluncem. Malý princ správně uhodl, že není moc skromná, ale tolik dojímala. Myslím, že je čas posnídat, dodala po chvilce. Byl byste tak hodný a postaral se o mne? A malý princ celý zmaten šel pro konev s čerstvou vodou a obsloužil květinu. A večer mě dejte pod poklop. U vás je veliká zima, je to tu špatně položené. Tam, odkud přicházím... Ale zarazila se. Přišla jako semeno. Nemohla z jiných světů nic poznat. Zahanbena, že se nechala chytit při pokusu o tak prostinkou lež, dvakrát nebo třikrát zakašlala, aby malého prince upozornila, že udělal chybu. A co ta zástěna? Chtěl jsem pro ní jít, ale mluvila jste se mnou. Tu nuceně zakašlala, aby v něm přece jen probudila výčitky svědomí. A tak malý princ, ačkoliv měl dobrou vůli mít ji rád, brzy o ní zapochyboval. Bral vážně bezvýznamná slova a proto byl velice nešťasten. Neměl jsem jí poslouchat. Květiny nesmíme nikdy poslouchat. Musíme se na ně dívat a vdechovat jejich vůni. Moje květina naplňovala vůní celou planetu, ale nedovedl jsem se z toho těšit. Měl jsem pod jejími chabými listmi vytušit něžnost.
Květiny si tak odporují. Ale byl jsem příliš mladý, abych ji dovedl mít rád. Dlouho to trvalo, než jsem pochopil, odkud přichází. Zdálo se, jako by malý princ, který se mě stále na něco vyptával, moje otázky nikdy neslyšel. Všechno mi poznenáhlu objasnila jen slova náhodně pronesená. Tak když poprvé spatřil mé letadlo, zeptal se mě, co to je za věc? To není věc. To létá. Je to letadlo. Moje letadlo. A byl jsem hrdý, že mohu říci, že létám. A tu zvolal, jejda, ty jsi spadl z nebe. Ano, odpověděl jsem skromně. Je, to je divné. A malý princ se roztomile zasmál. To mě hrozně pohněvalo, chci, aby se mé nehody brali vážně. Potom dodal, tak ty taky přicházíš z nebe. Z které planety? Hned mi svitlo trochu světla do záhady jeho příchodu a rychle jsem se otázal, ty tedy přicházíš z jiné planety? Neodpověděl mi. A nadlouho se ponořil do snění. Odkud přicházíš, človíčku? Kde je to tvé doma? Kam chceš odvést svého beránka? Na chvíli se zamyslil a pak odpověděl, dobře, že jsi mi dal tu bedínku. V noci to bude jeho domeček. Ovšem. A budeš-li hodný, dám ti také provázek, abys ho mohl ve dne přivázat. A kolík. Zdálo se, že tento návrh malého prince zarazil. Přivázat? To je ale divný nápad. Víš, když ho neuvážeš, půjde, kam mu napadne a ztratí se. A můj přítel se znovu zasmál. A kam pak by šel? Kamkoliv. Stále rovně. Tu malý princ vážně poznamenal. To nevadí. U mne je to velice malé. A tak trochu smutně dodal. Když jde člověk stále rovně, daleko nedojde. Mám vážné důvody domnívat se, že planeta, odkud přišel malý princ, je planetka B612. Dospělí si potrpí na číslice. Jsou už takoví. Nesmíme se na ně zlobit. Můj přítel nikdy nic nevysvětloval. Asi myslel, že jsem takový jako on. Ale já bohužel nedovedu vidět beránky přes bedničku. Jsem snad trochu jako ti dospělí. Asi jsem zestárnul. Každý den jsem se dovídal něco o jeho planetě. Je to pravda, že beránci okusují keře, viď? Ano, okusují. Ach, to jsem rád. Nepochopil jsem, proč je tak důležité, aby beránci okusovali keře, ale malý princ dodal, okusují tedy i baobaby. Upozornil jsem malého prince, že baobaby nejsou keře, ale stromy veliké jako kostely. A že i kdyby vzal sebou celé stádo slonů, nedokázali by sežrat jediný baobab. Myšlenka na stádo slonů malého prince rozesmála. Museli by stát jeden na druhém. Ale moudře poznamenal. Než baobaby vyrostou, jsou malé. Správně. A proč by měli tvoji beránci okusovat malé baobaby? To je ale divná otázka. Odpověděl, jako by šlo o něco samozřejmého. A stálo mě to hodně námahy, abych porozuměl tomu problému. Zeptal se mě náhle a bez úvodu, jako by jeho otázka byla výsledkem nějakého problému, o kterém dlouho tiše uvažoval. Když beránek okusuje keře, spásá také květiny? Beránek spase všechno, na co přijde. I květiny, které mají trny? Ano, i květiny, které mají trny. Tak načpak jsou ty trny? Nevěděl jsem. Měl jsem právě spoustu práce, protože jsem zkoušel odšroubovat příliš utažený svorník motoru.
Působilo mi to plno starostí, neboť jsem přicházel na to, že porucha je asi velmi vážná. A poněvadž pitné vody ubývalo, obával jsem se nejhoršího. Nač jsou ty trny? Malý princ nikdy neustoupil od otázky, když ji jednou dal. Svorník mě zlobil a odpověděl jsem, co mě právě napadlo. Trny nejsou na nic. Od květin je to čirá zlomyslnost. Oh. Ale po chvilce mlčení odsekl trochu nevraživě. Nevěřím ti. Květiny jsou slabé, jsou naivní. Zabezpečují se, jak dovedou. Myslí si, že jsou strašné, když mají trny. Neodpověděl jsem. V té chvíli jsem si říkal, jestli se ten svorník ještě nepohne, rozbíjí ho kladivem. Malý princ mě znovu vyrošil z přemýšlení. A ty myslíš, že květiny... Ale kdepak, nic nemyslím, odpověděl jsem nazdar Bůh. Já myslím na vážné věci. Podíval se na mne úžasle. Na vážné věci. Viděl, jak se skláním s kladivem a s prsty černými od oleje nad předmětem, který se mu zdál hrozně ošklivý. Mluvíš jako ti dospělí. To mě trochu zahambilo. Už miliony let si květiny tvoří trny. A beránci je přesto po miliony let ukusují. A to není vážná věc, snažíme-li se pochopit, proč se květiny tolik namáhají, aby měly trny, když ty trny na nic nejsou? Copak boj beránků a květin není důležitý? A co když já znám květinu, jedinou na světě, protože neroste nikde jinde než na mé planetě? A co když mi tu květinu nějaký beránek rázem zničí, jen tak jednou z rána, a ani si neuvědomí, co dělá? To, že není důležité. Zarděl se a po chvíli pokračoval. Má-li někdo rád květinu, jedinou toho druhu na milionech a milionech hvězd, stačí mu, aby byl šťasten, když se na ty hvězdy dívá. Řekne si, tam někde je má květina. Ale sežere-li beránek květinu, bude to, jako by najednou všechny hvězdy pohasly. A to, že není důležité, nemohl už dál mluvit. Propukl náhle v pláč. Nastala noc. Odhodil jsem nářadí. Nezáleželo mi už na kladivu, svorníku, žízni ani smrti. Na jedné hvězdě, na planetě, na té mé, na zemi, bylo nutno utěšit malého prince. Vzal jsem ho do náruče. Kolébal jsem ho. Říkal jsem mu, květině, kterou máš rád, nehrozí nebezpečí. Nakreslím tvému beránkovi náhubek. Nakreslím ti pro tvou květinu ohrádku. Udělám... Nevěděl jsem už pořádně, co říci. Připadal jsem si strašně nešikovný. Nevěděl jsem, jak se mu přiblížit, jak se k němu dostat. Svět slz je tak záhadný. Aby mohl planetu opustit, využil, myslím, tahu divokých ptáků. Ráno před odchodem dal planetu pěkně do pořádku. Pečlivě vymetl nevyhaslé sopky. Dvě byly v činnosti. A bylo to ohromně pohodlné, když bylo zapotřebí ráno ohřát snídani. Měl také jednu vyhaslou sopku, ale vždycky říkával, člověk nikdy neví. A tak vymetl i tu vyhaslou. Jsou-li sopky dobře vymeteny, hoří mírně a pravidelně, nevybuchují. Sopečné výbuchy jsou jako oheň v krbu. Na naší zemi jsme ovšem příliš malí, abychom si mohli vymetat sopky.
proto nám způsobují spoustu nepříjemností. Malý princ vytrhl trochu smutně také poslední výhonky baobabů. Myslel, že se snad už nikdy nevrátí. Ale všechny tyto obvyklé práce se mu zdály toho rána nesmírně milé. A když naposledy zalil květinu a chystal se jí zakrýt poklopem, zjistil, že jemu dopláče. Sbohem, řekl květině. Květina však neodpověděla. Sbohem, opakoval. Květina zakašlala, ale ne proto, že byla nachlazená. Byla jsem hloupá, řekla mu konečně. Odpusť mi to. Snaž se být šťasten. Byl překvapen, že mu nic nevyčítá. Stál tu ve velkých rozpacích s poklopem v ruce. Nechápal tu klidnou mírnost. No ano, mám tě ráda, řekla květina. Ty jsi o tom vůbec nevěděl. A byla to má chyba, to nevadí. Ale ty jsi byl zrovna tak hloupý jako já. Hleď, abys byl šťasten. Nech ten poklop, já už ho nechci. Ale vítr, nejsem tak nachlazená. Čerstvý noční vítr mi udělá dobře, jsem přece květina. Ale zvířata, musím přece snést dvě nebo tři housenky, když chci poznat motýly. Je prý to tak krásné. Kdo by mě jinak navštěvoval? Ty budeš daleko. Neotálej tolik, rozčiluje mě to. Rozhodl se odejít, tak jdi. Nechtěla totiž, aby ji viděl plakat. Byla to nesmírně pyšná květina. Ale hleď mé poddaný, zvolal král, když uviděl malého prince. A malý princ se ptal sám sebe, jak mě může znát, když mě ještě nikdy neviděl. Nevěděl, že králové vidí svět velice zjednodušen. Všichni lidé jsou pro ně poddaní. Pojď blíž, ať tě lépe vidím, řekl mu král a byl moc pyšný, že konečně někomu králuje. Vzývat v přítomnosti krále se nesluší, řekl mu mocnář. Zakazuji ti to. Nemohu se udržet, odpověděl malý princ celý zmatený. Byl jsem dlouho na cestě a nespal jsem. Nařizuji ti tedy, abys zýval, řekl král. Již celá léta jsem neviděl nikoho zývat. Je to pro mě něco nového, tak jen zývej dál. Nařizuji ti to. Teď se bojím. Už nemohu, odpověděl malý princ a po uši se začervenal. Odpověděl král. Tak ti nařizuji chvíle mi zývat a chvíle mi trochu breptal. A zdál se pohněván. Mohu se posadit? Zeptal se nesměle malý princ. Nařizuji ti, aby ses posadil. Vaše veličenstvo, pravil, prosím o prominutí, že se vás ptám. Nařizuji ti, aby ses mě ptal, řekl honem král. Vaše veličenstvo, čemu vládnete? Všemu, odpověděl král velmi prostě. Všemu? Král rozvážně ukázal na svou planetu, na ostatní planety a na hvězdy. Tomu všemu? Ano, tomu všemu. Odpověděl král. A hvězdy vás poslouchají? Ovšem, řekl mu král. Taková moc malého prince oslnila. Kdyby on jí měl, viděl by ne 44, ale 72 nebo 100 nebo dokonce 200 západů slunce v týžden, aniž by musel posunout židli.
A poněvadž mu bylo trochu smutno při pomyšlení na jeho malou opuštěnou planetu, dodal si odvahy a požádal krále o jednu laskavost. Chtěl bych vidět západ slunce. Udělejte mi tu radost, nařiďte slunce, aby zapadlo. Poněvadž král neodpovídal, malý princ nejprve zaváhal, potom si vzdychl a vydal se na cestu. Jmenuji tě svým vyslancem, volal za ním spěšně král. Tvářil se velice pánovitě. Dospělí jsou hrozně zvláštní, pomyslel si cestou malý princ. Na druhé planetě bydlil domýšlivec. Hleďme, přichází mě navštívit nějaký obdivovatel, zvolal z dálky domýšlivec, jakmile malého prince spatřil. Domýšlivci vidí totiž ve všech lidech obdivovatele. Dobrý den, řekl malý princ. Vy máte ale divný klobouk. To proto, abych mohl zdravit, odpověděl domýšlivec. Abych mohl zdravit, když mě s jásotem vítají. Bohužel tudy nikdy nikdo nejde. Zatleskej, poradil mu tedy domýšlivec. Malý prince zatleskal. Domýšlivec pozvedl klobouk a skromně pozdravil. To je zábavnější než návštěva u krále, řekl si tomu malý princ. A začal znovu tleskat. Domýšlivec znovu zdravil a smekal. Co se musí dělat, aby klobouk spadl, zeptal se. Domýšlivec ho však neslyšel. Domýšlivci slyší pouze chválu. Skutečně se mi hodně obdivuješ? Zeptal se malého prince. Co to znamená obdivovat se? Obdivovat se znamená uznat, že jsem člověkem nejkrásnějším, nejlépe oblečeným, nejbohatším a nejinteligentnějším na planetě. Ale vždyť si na planetě sám. Udělej mi tu radost a přesto se mi obdivuj. Obdivuji se ti, řekl malý princ a pokrčil trochu rameny. Ale jak tě to může zajímat? A malý princ zmizel. Dospělí jsou rozhodně strašně zvláštní, řekl si jen v duchu cestou. Na další planetě bydlil pijan. Návštěva u něho byla velice krátká, ale malého prince hodně rozesmutnila. Co tady děláš? Řekl pijanovi, který seděl mlčky před řadou prázdných a řadou plných lahví. Pij, odpověděl pochmurně pijan. A proč piješ? Zeptal se malý princ. Abych zapomněl, řekl pijan. Nač, aby se zapomněl, vyzvídal malý princ a už ho začínal litovat. Abych zapomněl, že se stydím, přiznal se pijan a sklonil hlavu. A zač se stydíš, vyptával se dále malý princ, protože by mu byl rád pomohl. Stydím se, že piji, dodal pijan. A na dobro se odmlčel.
malý princ zmaten odešel. Dospělí jsou rozhodně moc a moc zvláštní, říkal si v duchu cestou. Na čtvrté planetě bydlil biznismen. Byl to člověk tak zaměstnaný, že při příchodu malého prince nezvedl ani hlavu. Dobrý den, pozdravil ho malý princ. Vyhasla vám cigareta. 3, 2, 5, 5, 7, 12, 12, 3, 15, dobrý den. 15, 7, 22, 22, 6, 28, nemám čas jí znovu zapálit. 26, 5, 31, dělá to tedy 501 622 731. 500 milionů čeho? Cože? Aha, ty jsi tu ještě. 500 milionů, už nevím čeho, mám tolik práce, já jsem vážný člověk, nebavím se hloupostmi, 2 a 5 je 7. Čeho 500 milionů? Opakoval malý princ, protože se nikdy v životě nevzdal otázky, kterou jednou dal. Biznismen zvedl hlavu. Za celých 54 let, co bydlím na této planetě, jsem byl vyrušen jen 3x. Poprvé před 22 lety chroustem, který spadl Bůh ví odkud. Hrozně hlučel. A já jsem se 4x spolkl v sečítání. Podruhé to bylo před 11 lety. Měl jsem tehdy revmatický záchvat. Chybí mi pohyb, nemám čas jen tak potloukat. Jsem přece vážný člověk. A po třetí, zrovna teď. Říkal jsem tedy 500 milionů. Milionů čeho? Biznismen pochopil, že nemá žádnou naději na klid. Milionů věciček, které vidíme někdy na obloze. Můh? Ale ne, věciček, které se třpití. Včel? Ale ne, zlatých věciček, o kterých sní lenoši, jenomže já jsem vážný člověk, já nemám čas na snění. Ach tak, hvězd. Ano, ano, hvězd. A co děláš s těmi 500 miliony hvězd? 501 622 731. Já jsem vážný člověk, já jsem přesný. A co s těmi hvězdami děláš? Co s nimi dělám? Ano. Nic. Patří mi. Tobě patří hvězdy? Ano. Ale viděl jsem už krále, který... Králové nejsou majiteli, králové vládnou a v tom je velký rozdíl. A co ti to pomůže, že máš hvězdy? Jsem bohatý. A co ti to pomůže, že jsi bohatý? Mohu si nakoupit jiné hvězdy, pokud někdo nějaké objeví. Jak nám mohou patřit hvězdy? A komu patří? Odsekl mrzutě biznismen. To nevím. Nikomu. Tak teda patří mně, neboť já jsem na ně myslel první. A to stačí? Ovšem. Když najdeš diamant, který nikomu nepatří, je tvůj. Když najdeš ostrov, který nikomu nepatří, je tvůj. Když máš první nějaký nápad, dáš si ho patentovat, je tvůj. A mně patří hvězdy, protože nikdy nikoho přede mnou nenapadlo, že by mu mohly patřit. To je pravda, řekl malý princ. A co s nimi děláš? Spravuji je, počítám a přepočítávám je, vysvětloval biznismen. Není to zrovna snadné, ale já jsem vážný člověk. Malý princ měl o vážných věcech představy hodně odlišné od představ, jaké mají dospělí. Já mám květinu, řekl ještě, a každý den ji zalévám. Mám 3 sopky a ty vymetám každý týden. Vymetám totiž i tu vyhaslou. Člověk nikdy neví. Pro mé sopky i pro mou květinu je užitečné, že mi patří. Ale ty nejsi hvězdám užitečný. Biznismen otevřel ústa překvapením, nevěděl však, co odpovědět.
A malý princ zmizel. Dospělí jsou rozhodně podivní, řekl si jen v duchu cestou. Nařizuji vám to. Až zazní gong, vraťte se pak. Pátá planeta byla velmi zvláštní a ze všech nejmenší. Bylo tu právě tak dost místa, aby se sem vešla pouliční svítilna a lampář. Malý princ si nedovedl vysvětlit, k čemu může být někde na planetě bez domu a bez lidí svítilna a lampář. Přesto si v duchu řekl, možná, že ten člověk je zbytečný. A přece je méně zbytečný než král, než domýšlivec, než biznismen a než pijan. Jeho práce má aspoň smysl. Když rozsvítí svítilnu, jako by se zrodilo o hvězdu nebo o květinu víc. Když zhasne svítilnu, jako by květina nebo hvězda šly spát. Je to moc hezké zaměstnání a opravdu užitečné, protože je hezké. Když přišel na planetu, pozdravil uctivě lampáře. Dobrý den. Proč si právě zhasl svítilnu? To je příkaz, odpověděl lampář. Dobrý den. Co to znamená příkaz? No, to znamená, že musím zhasnout svítilnu. Dobrý večer. A zase ji rozsvítil. Ale proč se ji právě rozžal? To je příkaz, odpověděl lampář. Když si to vyhovovalo, zhášel jsem ráno a rozžíhal večer. Zbývající část dne jsem si mohl odpočinout a zbytek noci spát. A od té doby se příkaz změnil? Příkaz se nezměnil, řekl lampář. To je právě to strašné. Planeta se rok od roku točila rychleji a příkaz se nezměnil. No a? Divil se malý princ. No a teď se otočí jednou za minutu a já nemám ani vteřinku klidu. Rozvěcuji a zháším jednou za minutu. To je divné. Dny u tebe trvají minutu? To není vůbec divné, řekl lampář. Už je tomu měsíc, co spolu hovoříme. Měsíc? Ano. 30 minut. 30 dní. Dobrý večer. A zase rozsvítil svou svítilnu. Malý princ ho pozoroval a zamiloval si toho lampáře, který byl tak věrný příkazu.
dobrý den a zhasl svítil. Tímto člověkem by všichni pohrdali, král, domýšlivec, pijan a biznismen, řekl si malý princ a šel dál svou cestou. A přece on jediný mi nepřipadá směšný. Snad protože se zabývá něčím jiným než sám sebou. Lítostivě si povzdechl a řekl si ještě, je to jediný člověk, s kterým bych se mohl spřátelit. Ale jeho planeta je opravdu moc malá. Není tam místo pro dva. Malý princ se však neodvažoval přiznat si, že litoval této šťastné planety zvláště pro těch 1440 západů slunce za 24 hodiny. Šestá planeta byla 10x větší. Ale hleďme, badatel, odkud přicházíš? Co je to za tlustou knihu? Řekl malý princ. Co tu děláte? Jsem zeměpisec. Co to je zeměpisec? To je vědec, který ví, kde jsou moře, veletoky, města, hory a pouště. Opravdu moc zajímavé, řekl malý princ. Konečně opravdové zaměstnání. A rozhlédl se kolem sebe po zeměpiscově planetě. Ještě nikdy neviděl tak vznešenou planetu. Vaše planeta je moc hezká. Jsou tu oceány? To nemohu vědět, řekl zeměpisec. Malý princ byl zklamán. A hory? To nemohu vědět, odpověděl zeměpisec. A města a řeky a pouště, to také nemohu vědět, řekl zeměpisec. Vždyť jste zeměpisec. Ovšem, ale nejsem badatel. A nemám žádné badatele. Zeměpisec nikdy nepočítá města, řeky, hory, moře, oceány a pouště. Zeměpisec je příliš důležitý, než aby se mohl toulat. Neopouští svůj psací stůl, ale přijímá návštěvy badatelů. Vyptává se jich a zapisuje jejich vzpomínky. A když se zdají vzpomínky některého z nich zajímavé, dá vyšetřit mravní úroveň badatele. Nač to? Protože badatel, který by lhal, způsobil by v zeměpisných knihách hotové katastrofy. A také badatel, který by příliš pil. Jak to? Zeptal se malý princ. Protože opilci vidí dvojmo. Zeměpisec by pak mohl zaznamenat dvě hory, kde je jen jedna. Ale ty přicházíš zdaleka, ty jsi badatel. Popiš mi svou planetu.
A zeměpisec si rozevřel knihu záznamů a ořezal tušku. Vypravování badatelů se zaznamenávají nejprve tuškou, inkoustem se zapíší teprve, až badatel podá důkazy. Tak povídej, vyzval ho zeměpisec. O, u mne doma to není moc zajímavé, řekl malý princ. Je to tam docela malinké. Mám 3 sopky. 2 jsou v činnosti a 1 je vyhaslá. Ale člověk nikdy neví. Člověk nikdy neví, opakoval zeměpisec. Mám také květinu. My nezaznamenáváme květiny, řekl zeměpisec. A proč? To je to nejhezčí. Protože květiny jsou pomíjející. Co to znamená? Pomíjející. Stane se velmi zřídka, aby hora změnila místo. Velmi zřídka také vyschne oceán. Píšeme o věcech trvajících věčně. Ale co to znamená pomíjející, opakoval malý princ, neboť se jakživ nevzdal otázky, když ji jednou dal. To znamená něco, čemu hrozí blízký zánik. Ne, květině, hrozí blízký zánik? Ovšem, má květina je pomíjející, řekl si malý princ. A má jen 4 trny na obranu proti světu. A já jsem ji nechal doma úplně samotnou. Tu se v něm poprvé ozvala lítost, ale znovu si dodal odvahy. Co mi radíte, abych navštívil? Zeptal se. Planetu Zemi, odpověděl zeměpisec. Má dobrou pověst. Malý princ odešel a myslel na svou květinu. Sedmá planeta byla tedy Země. Země není jen tak ledajaká planeta. Jsou na ní asi 2 miliardy dospělých. A mezi nimi 111 králů, počítáme-li ovšem i černošské krále, 7 000 zeměpisců, 900 000 biznismenů, 7,5 milionu opilců a 311 milionů domýšlivců. Abyste si dovedli představit rozměry Země, řeknu vám, že před vynálezem elektřiny bylo třeba na všech 6 pevninách vydržovat celou armádu 462 511 lampářů. Na toho, kdo viděl Zemi trochu z dálky, dělalo to ohromný dojem. Pohyby této armády byly řízeny jako operní balet. Nejprve přišli na řadu lampáři na Novém Zélandě a v Austrálii. A ti, když rozžali lampy, šli spát. Po nich nastoupili do toho reje lampáři v Číně a na Sibiři. Potom také oni obratně zmizeli za kulisami. Tu do toho nastoupili lampáři ruští a indičtí, potom afričtí a evropští, na to jihoameričtí a pak severoameričtí. A nikdy se nezmýlili v pořadí nástupu na scénu. Bylo to velkolepé. Pouze lampář jediné svítilny na severním pólu a jeho kolega na jižním pólu vedli lenivý a bezstarostný život. Pracovali 2x do roka. Dobrou noc, řekl malý princ jen tak, nazdař Bůh. Dobrou noc, odpověděla. Na kterou planetu jsem to spadl? Zeptal se malý princ. Na Zemi do Afriky, odpověděla. Ach, a na Zemi nikdo není? Tady je poušť a na pouštích nikdo není. Země je veliká,
řekl had. Malý princ si sedl na kámen, pohlédl k obloze a pravil. Tak si říkám, jestli hvězdy září proto, aby každý mohl jednoho dne najít tu svou. Podívej se na mou planetu. Je právě nad námi, ale jak je daleko. Je krásná, řekl. Proč jsi sem přišel? Mám trampoty s jednou květinou, odpověděl malý princ. Tak, řekl had. Odmlčeli se. Kde jsou lidé? Zeptal se zase malý princ. V poušti je každý trochu osamělý. Osamělí jsme i mezi lidmi, namítl had. Malý princ se na něj dlouze zadíval. Ty jsi podivné zvíře, řekl mu konečně. Tenké jako prst, ale jsem mocnější než prst krále, řekl had. Malý princ se usmál. No, příliš mocný nejsi, nemáš ani nožky. Ani cestovat nemůžeš. Mou tě unést dál než loď, řekla. Stočil se okolo kotníku malého prince jako zlatý náramek. Kos se dotknu, vrátím ho z zemi, ze které vyšel, řekl ještě. Ale ty jsi čistý a přichází z hvězdy. Malý princ mu odpověděl. Je mi tě líto, když tě vidím tak slabého na této zemi ze žuly. Mohu ti jednoho dne pomoci, bude-li se ti příliš stýskat po tvé planetě. Mohu. O, já jsem ti dobře rozuměl, řekl malý princ. Ale proč mluvíš stále v hádankách? Já je všechny rozluštím, odpověděl had. A umlkli. Malý princ přešel poušť a setkal se jen s jedinou květinou. Dobrý den, řekl malý princ. Dobrý den, řekla květina. Kde jsou lidé? Zeptal se zdvořile malý princ. Květina viděla jednoho dne přejít nějakou karavanu. Lidé? Je jich myslím 6 nebo 7. Je tomu již mnoho let, co jsem je spatřila. Kdo ví, kde asi jsou? Vítr jimi povívá. Nemají kořeny a to jim velice vadí. Odpověděla květina.
Malý princ vystoupil na vysokou horu. Jediné hory, které kdy poznal, byly tři sopky a ty mu sahaly po kolena. Z téhle vysoké hory, pomyslel si, uvidím naráz celou planetu a všechny lidi. Ale spatřil jen jehlovité špičky skal. Dobrý den, zvolal nazdař Bůh. Dobrý den. Kdo jste? Řekl malý princ. Kdo jste? Opakoval ozvěna. Buďme přátelé, jsem tak sám, řekl. Opakovala ozvěna. Pomyslil si tedy, to je nějaká divná planeta. Je celá vyprahlá, celá zašpičatělá a lidé nemají představivost. Opakují, co se jim řekne. Doma jsem měl květinu a ta mluvila vždycky první. Ale když tak malý princ šel dlouho pískem, skalinami a sněhem, stalo se, že objevil konečně cestu. Dobrý den, řekl. Byla to zahrada plná růží. Dobrý den, odpověděli růže. Malý princ se na ně zadíval. Všechny se podobaly jeho květině. Kdo jste? Zeptal se jich úžasle. Jsme růže, řekli růže. Oh, řekl malý princ. A cítil se hrozně nešťastný. Jeho květina mu vypravovala, že je jediná svého druhu ve vesmíru. A tady jich bylo 5000 v jediné zahradě, jedna jako druhá. Strašně by jí to mrzelo, řekl si, kdyby to viděla. Moc by kašlala a předstírala by, že umírá, jen aby nebyla směšná. Vás lidé pěstují 5000 růží v jedné zahradě, řekl malý princ. A přece tam nenalézají to, co hledají. A přesto by mohli najít, co hledají, v jediné růži nebo v trošce vody. Ale oči jsou slepé. Musíme hledat srdcem. Lehl si do trávy a plakal. Tu se objevila liška. Dobrý den, řekla. Dobrý den, zdvořile odpověděl malý princ. Obrátil se, ale nic neviděl. Jsem tady, řekl ten hlas. Kdo jsi? Zeptal se malý princ. Jsi moc hezká. Jsem liška, řekla liška. Pojď si se mnou hrát, navrhl jí malý princ. Jsem tak smutný, nemohu si s tebou hrát, namítla liška. Nejsem ochočen. O, promiň, řekl malý princ, chvíli přemýšlel a pak dodal.
Co to znamená ochočit? Je to něco, na co se moc zapomíná, odpověděla Liška. Znamená to vytvořit pouta. Vytvořit pouta. Ovšem, řekla Liška, ty jsi zatím pro mne jen malým chlapcem, podobným 100 000 malých chlapců. Nepotřebuji tě. A ty mě také nepotřebuješ. Jsem pro tebe jen liškou, podobnou 100 000 lišek. Ale když si mě ochočíš, budeme potřebovat jeden druhého. Budeš pro mne jediným na světě a já zase pro tebe jedinou na světě. Ochoč si mě, prosím, řekla. Co mám dělat? Zeptal se malý princ. Musíš být hodně trpělivý, odpověděla Liška. Sedneš si nejprve kousek ode mne. Do trávy. Já se budu na tebe po očku dívat, ale ty nebudeš nic říkat. Řeč je pramenem nedorozumění. Každý den si však budeš moci sednout trošku blíž. Tak si malý princ ochočil Lišku. A tu se přiblížila hodina odchodu. Ach, budu plakat, řekla Liška. Sbohem, řekl. Sbohem, řekla Liška. Správně vidíme jen srdcem. Co je důležité, je očím neviditelné. Co je důležité, je očím neviditelné, opakoval malý princ, aby si to zapamatoval. Dobrý den, pozdravil malý princ. Dobrý den, řekl výhybkář. Co tu děláš? Zeptal se malý princ. Třídím cestující po tisícových balících, řekl výhybkář. Vypravují vlaky a ty je odvážejí hned napravo, hned nalevo. A osvětlený rychlík dunící jako hrom. Otřásl domkem výhybkáře. Mají náramě na spěch, řekl malý princ. Co hledají? To neví ani člověk na lokomotivě, odpověděl výhybkář. A druhý osvětlený rychlík zaduněl v opačném směru. To už se vracejí? Ptal se malý princ. To nejsou oni, řekl výhybkář. To jsou zase jiní. Nebyli snad spokojeni tam, kde byli? Nikdy nejsme spokojeni tam, kde jsme, vysvětloval výhybkář a jako hrom zaduněl třetí osvětlený rychlík. To jedou za těmi prvními cestujícími? Zeptal se malý princ. Nejedou vůbec za ničím, řekl výhybkář, ve vlaku spí nebo zívají. Jen děti mají nos přitisknutý na okno.
jedině děti vědí, co hledají, pravil malý princ. Ztrácejí čas pro hadrovou panenku, panenka začne být pro ně hrozně důležitá. A když jim ji někdo vezme, pláče. Mají štěstí, řekl výhybka. Dobrý den, pozdravil malý princ. Dobrý den, řekl obchodník. Byl to obchodník s patentními pilulkami utišujícími žízeň. Když člověk polkne jednu týdně, nemusí už pít. Proč to prodáváš? Zeptal se malý princ. Je to velká úspora času, odpověděl obchodník. Znalci to vypočítali, ušetří se 53 minuty za týden. A co se udělá s těmito 53 minutami? Co kdo chce? Snesla se noc a začaly se rozžíhat hvězdy. Byl unaven. Sedl si. Já jsem si sedl vedle něho. Chvíli mlčel a pak ještě řekl, musíš teď pracovat. Musíš se vrátit ke svému stroji. Budu tady na tebe čekat. Vrať se zítra večer. Nebyl jsem však uklidněn. Vzpomněl jsem si na Lišku. Člověk se vydává v nebezpečí, že bude trochu plakat. Když jsem se druhý den večer vracel od své práce, viděl jsem z dálky malého prince, jak sedí nahoře, nohy svěšeny. A slyšel jsem, že říká, tak ty už si na to nevzpomínáš. Tady to přece nebylo. Nějaký hlas mu zřejmě odpověděl, protože malý princ namítl. Ale ano, je to ten den, ale ne to místo. Šel jsem dál ke zdi. Stále jsem nikoho neviděl ani neslyšel. Přesto malý princ někomu zase namítal. Jistě, uvidíš, kde začíná v písku má stopa. Jen tam nám nečekej. Budu tam dnes v noci. Byl jsem už jen 20 metrů od zdi a stále jsem nic neviděl. Po chvíli mlčení malý princ ještě dodal. Máš dobrý je. Jsi jist, že mě nenecháš dlouho trpět? Zastavil jsem se. Srdce se mi sevřelo, ale stále jsem tomu nerozuměl. A teď jdi pryč, řekl. Já chci zase dolů. Podíval jsem se dolů ke zdi a vyskočil jsem. Proti malému princi se tam zvedal jeden z těch hadů, kteří vás v půl minutě zprovodí ze světa. Ale had, sotva mě zaslechl, vklouzl tiše do písku, jako opadá tryskající pramen a bez velkého spěchu se protáhl mezi kameny, zanechává je za sebou lehký kovový šelest. Doběhl jsem ke zdi právě včas, abych zachytil do náruče svého malého prince, bledého jako sníh. Co pak to znamená? Ty se teď dáváš do řeči z hady? Sundal jsem mu zlatě žlutý šátek, který věčně nosil kolem krku. Smočil jsem mu spánky, dal jsem mu napít. Neodvažoval jsem se ho teď už na nic ptát. Díval se na mne vážně a objal mě kolem krku. Řekl mi, to jsem rád, že jsi přišel na to, co tvému stroji chybí. Budeš moci domů. V noci se budeš dívat na hvězdy. Má hvězdička bude pro tebe jednou z mnoha hvězd. Budeš tedy rád pozorovat všechny hvězdy. Dám ti dárek.
A znovu se zasmál. Ach, človíčku můj zlatý, tak rád slyším tvůj smích. Právě to bude můj dárek. Lidé mají své hvězdy, jenže ty nejsou stejné. Těm, kdo cestují, jsou průvodci. Pro druhé nejsou ničím než malými světýlky. Pro jiné, pro vědce znamenají problémy. Pro mého biznismena byli zlatem. Ale všechny ty hvězdy mlčí. Ty budeš mít hvězdy, jaké nemá nikdo. Co tím myslíš? Já budu na jedné z nich bydlit, budu se na jedné z nich smát a až se podíváš v noci na oblohu, bude to pro tebe, jako by se smály všechny. Ty budeš mít hvězdy, které se umějí smát. Tu noc jsem neviděl, kdy se vydal na cestu. Zmizel tiše. Když jsem ho konečně dohonil, šel rychlým, odhodlaným krokem. Prohodil jen, ach, ty jsi tady. A vzal mě za ruku. Ale znovu se znepokojil. Neudělal jsi dobře. Zarmoutí tě to. Budu vypadat jako mrtvý, ale nebude to pravda. Mlčel jsem. Víš, je to příliš daleko. Nemohu sebou brát tohle tělo. Je moc těžké. Mlčel jsem. A také se odmlčel. Protože plakal. Tady to je. Nech mě jít kousek samotného. Posadil se, protože měl strach. Dodal ještě, víš, moje květina, jsem za ní zodpovědný. Je tak slaboučká a tak naivní. Sedl jsem si, neměl jsem už sílu stát. Řekl mu, tak, to je všechno. Ještě trochu zaváhal, potom vstal, udělal krok. Já jsem nebyl schopen se pohnout. U jeho kotníku se jen zablesklo cosi žlutého. Malý princ na okamžik znehybněl. Nevykřikl. Klesl pomalu, jako padá strom. Byl tam písek. Ani slyšet to nebylo. A dnes je tomu jistě už 6 let. Dosud nikdy jsem tu příhodu nikomu nevyprávěl. Kamarádi, když jsem se s nimi zase shledal, byli velice rádi, že mě vidí živého. Já jsem byl smutný, ale říkal jsem jim, to je jen únava.
Nyní jsem se už trochu utěšil, totiž ne tak docela, ale vím dobře, že se vrátil na svou planetu. Neboť za svítání jsem jeho tělo už nenašel. Nebylo tak těžké. Rád naslouchám za noci hvězdám. Je to jako 500 milionů rolniček. Ale víte, něco tu není v pořádku. K náhubku, který jsem malému princi nakreslil, zapomněl jsem připojit řemínek. Nikdy ho asi nemohl Beránkovi připnout. Říkám si tedy, co pak se asi na jeho planetě přihodilo. Je možné, že Beránek spásl květinu. Hned si však pomyslím, to jistě ne. Malý princ jí přece dává každou noc pod skleněný poklop a Beránka si dobře hlídá. A tu jsem šťasten a všechny hvězdy se tiše smějí. Potom si zase říkám, někdy je člověk roztržitý a hned se stane neštěstí. Jednou večer třeba malý princ zapomněl na skleněný poklop, nebo se Beránek za noci tiše vykradl. A tu se mi všechny rolničky mění v slzy. V tom je velká záhada. Pro mne jako pro vás, kteří máte malého prince rádi, nebude vesmír stejný, jestliže někde nějaký Beránek, kterého neznáme, spásl nebo nespásl růži. Podívejte se na nebe. Ptejte se, spásl nebo nespásl Beránek květinu. Uvidíte, jak se hned všechno změní. A žádný dospělý nikdy nepochopí, že je to tak důležité. Thank you.
krásný večer, dobrou noc, dobré ráno, dobrý den. Všechno tady bylo řečeno a my se těšíme na další shledání. Děkujeme za vás, bez vás bychom tady nemohli být. Náš malý princ se tentokrát loučí a můžete si cokoliv přát, je to na vás. Půjdeme do tmy a budeme si cokoliv přát. Hvězdy letí a uletí, jako ty přání. Protože stále nám někdo říká, co máme dělat, co nemáme dělat. A teď si dovolte dělat to, co chcete, co cítíte. Dobrou.